Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u politického kolotoče doktora Ivana Davida. Dnes máme 4.5.2020 a vy v první části uslyšíte příspěvek, ve kterém se podíváme na řecko-turecké hranice a v druhé části se podíváme do Rakouska. Takže jdeme na to. Turecké stíhačky zaútočily na vrtulník s řeckým ministrem obrany. Horké chvíle si v neděli prožil řecký ministr obrany Nikos Panagiotopoulos při inspekční cestě mezi řeckými vojenskými základnami na ostrovech Panagia, Farmakonisi a Agatonisi na vrtulník NH-90 Chinook, který jej přepravoval. Zaútočily turecké stíhačky F-16. Pokus o napadení vojenského transportního vrtulníku se odehrál v řeckém vzdušném prostoru v neděli po 10:30 dopoledne i hned po startu ze základny Oinouses. Podle řeckého serveru ethnos.gr vrtulník, na jeho palubě byli kromě ministra i náčelník generálního štábu řecké armády Konstantinos Floros a dva další generálové, zachránil včasný přílet řeckých stíhaček, které zahnaly turecké vzdušné piráty. Během včerejšího odpoledne provedly podle řeckého serveru pronews.gr turecké stíhačky ještě 4 další v uvozovkách cvičné útoky na řecké ostrovy. Turecko se snaží testovat reakce řecké obrany. Řecko ale současně provádí letecký průzkum námořních i pozemních opatření proti další vlně invaze migrantů, kterou turecký prezident Recep Erdogan plánuje po skončení řádění koronaviru. Včerejší útok na let vrtulníku s ministrem na palubě, který byl řádně ohlášen jako státní let, jež podle mezinárodního leteckého práva požívá naprosté nedotknutelnosti a přednosti, dokládá, že drzost turecké armády každým dnem roste. Podle mezinárodního práva je včerejší incident považován za akt státního terorismu a nejvyšší představitelé NATO i Evropské unie mlčí. Opět vidíme, že ani jedna z těchto organizací není žádnou zárukou míru ani bezpečí. Řecka, které je členem NATO i EU, se i přes opakované žádosti o pomoc vyslané vládou v Aténách nikdo účinně nezastal. Vojenské jednotky různých zemí NATO se zcela zbytečně promenují v pobaltských zemích, kde se žádné incidenty neodehrávají. Ruské letectvo sice hlídkuje na hranicích s Estonskem, Litvou a Lotyšskem, ale z posledních let není hlášen jediný případ narušení jejich vzdušného prostoru. Přesto tam zcela zbytečně zalétají i české gripeny ze zemí Evropské unie. Nabídlo Řecku pro případ ostrého napadení vojenskou pomoc pouze neutrální Rakousko. Evropská unie jako celek vůči tureckým agresivním útokům na členské státy Řecko a Kypr uplatňuje pštrosí politiku. Před všemi zprávami o tureckých vojenských akcích proti dvěma členským zemím vedení Evropské unie strká hlavu do písku. V Evropském parlamentu jsem dvakrát navrhoval, aby Evropská unie proti Turecku zavedla ekonomické sankce. Odpovědí mi v obou případech bylo sdělení bývalého předsedy Evropské komise Jean-Claude Junckera i současné předsedkyně komise Ursuly von der Leyenové, že Turecko je pro Evropskou unii důležitý obchodní partner. To je ovšem také Rusko, které do Evropy dodává většinu spotřebovaného zemního plynu a ropy. Přesto vůči němu Evropská unie vyhlásila nesmyslné sankce za to, že přijalo do státního svazku Ruské federace oblast Krymu, jejíž obyvatelé si odtržení od Ukrajiny a přechod k Rusku odhlasovali v referendu. Nikoho jiného od rozpadu Sovětského svazu současné Rusko vojensky nenapadlo. Tolik celý příspěvek a my se podíváme na další článek. Takže tentokrát jsme v Rakousku a podíváme se na zeleninu. Drahá zelenina a zaorávání úrody, dvě odvrácené tváře globalizace. V publicistickém pořadu Na scéně rakouské televize ORF ukazovali zoufalého rakouského pěstitele jahod, který nemá pracovníky na sklizeň. V běžných letech na sezonu zaměstnává až 70 Ukrajinců. Letos mu jich zůstalo pouze 5, a to ti, kteří náhodou
byli v Rakousku, když došlo k uzávěře hranic. Zkoušel sehnat brigádníky přes inzeráty, nabízel i možnost, aby si lidé přišli za zvýhodněnou cenu natrhat jahody pro sebe a na zavařování s minimální odezvou. V závěru pořadu naštvaně konstatoval, že bude muset většinu úrody i s rostlinami zaorat. Nedokáže je prostě sklidit. Jeho farma nepatří k nějakým gigantům pohybujícím se na mezinárodních trzích. Běžný zemědělec dodávající ovoce do okolních obchodů. Takových jsou v Rakousku tisíce. Jde o jeden z mnoha případů, kdy je kvůli COVID-19 ohrožena existence malého podniku. Obří obchodní řetězce si z tragédie zaorávání úrody vůbec nedělají těžkou hlavu. Prostě ovoce nebo zeleninu dovezou z ciziny, jako to dělají obchodní řetězce v České republice. Zajímalo mě, jak je možné, že v Rakousku, kde zemědělci pobírají 3,5 násobek dotací ve srovnání se zemědělci v České republice, není schopen farmář zaplatit na sklizeň místní lidi. I rakouské farmy jsou pod obřím tlakem nadnárodních obchodních řetězců. Většina jich existuje jen proto, že během sklizňové sezóny zaměstnává lidi z východu. Za peníze, které sezónním pracovníkům může nabídnout farmář, Rakušané nechtějí a nemohou pracovat. Nevydělali by si na nájem a ostatní životní potřeby. V normální ekonomice by se podle liberální ekonomické teorie měly ceny působením nabídky a poptávky ustálit na hodnotě, která je přijatelná jak pro výrobce, tak i pro spotřebitele. To ovšem platí pouze v situaci, kdy je ekonomika uzavřeným systémem, koloběh zboží, služeb a peněz. Šílená situace se zaoráváním úrody i s rostlinami je však výsledkem politiky otevírání trhů pro neomezené dovozy. Extrémně na ní vydělávají nadnárodní korporace, které vozí ovoce a zeleninu i z druhé strany planety. Z míst, kde lidé pracují za ještě menší peníze, kde nemají k dispozici žádné veřejné zdravotnictví a důchodový systém, supluje péče dětí o staré rodiče nebo oprátka přehozená přes větev. Před vlnou liberalizace mezinárodního obchodu v 90. letech, která umožnila takovéto dovozy potravin, ekonomové slibovali, že se působením tržních sil zlepší situace těch chudých na opačném konci světa a že na tom vydělají při nízkých cenách i spotřebitelé. Po 25 letech od podepsání dohod o Světové obchodní organizaci, která odstranila řadu cel a množstevních omezení dovozu, vidíme, že chudí v Africe a Jižní Americe jsou nadále chudí a co hůř, velké problémy mají i v takzvaných v uvozovkách bohatých zemích Evropy a Severní Ameriky i poctivě pracující lidé, kteří dříve chudí nebyli. Nestoudně na tom ovšem zbohatly pouze nadnárodní korporace, které organizují převážení a prodej úrody napříč kontinenty a ani se přitom nenamáhají v některých ze zemí zaplatit daně. Úrody určené k zaorání je mi líto kdekoliv na světě, je to zvrácenost. Rakouští farmáři mají na rozdíl od těch našich ještě poměrně velkou výhodu v tom, že rakouský spotřebitel je po léta zvyklý upřednostňovat domácí potraviny. Naše ekonomika byla při ekonomické transformaci rozkradena do takové míry, že něco takového velká část našich spotřebitelů považuje za nedosažitelný luxus. Restituce a privatizační metody, které si polistopadové vlády nechaly vnutit Mezinárodním měnovým fondem a Světovou bankou, měly zjevně za cíl zničit naše firmy a zemědělské podniky, aby udělali místo pro dovozy. Pak nastoupilo lákání zahraničního kapitálu na investiční pobídky a levnou pracovní sílu. Politika levné pracovní síly jako jediné konkurenční výhody, kterou stále úspěšně prosazuje lobby poboček nadnárodních korporací působících u nás, Hospodářská komora v čele s bývalým ministrem průmyslu a obchodu z 90. let,
Vladimírem Dlouhým, u nás vytváří ještě horší podmínky pro uplatnění domácí zemědělské produkce. Vlivným členem hospodářské komory je i Svaz obchodu a cestovního ruchu, který je ovládán obchodními řetězci. Dnes v jeho čele stojí bývalý státní tajemník pro Evropskou unii na úřadu vlády Tomáš Prouza. Před ním organizaci vedla dnes už bývalá ministryně průmyslu a obchodu Marta Nováková. Nadnárodní korporace prostě mají českou vládu zcela ochočenou. U nás je v zemědělství a v potravinářství situace ještě horší. Počet zaměstnanců v zemědělství klesl od roku 1989 o 2/3. A to v dobách Československá zemědělská družstva a státní statky během sklizňové sezony využívaly práce studentů, brigádníků. Školy měly tradiční léta vybudované vazby na družstva a státní statky, jimž jejich studenti jezdili pomáhat při sklizni. Tyto vazby byly dávno zpřetrhány. Zorganizovat brigády studentů bude pro zemědělce velký problém. A to už na rozdíl od rakouského pěstitele jahod dávno nemají ubytovací kapacity. Ubytovny byly odděleny od družstev a zprivatizovány. Naše zemědělství prošlo strašlivou redukcí. Není pravda, že zemědělci neměli za minulého režimu žádné dotace a přesto dokázali národ uživit. Druhá polovina věty platí. Kromě tropického ovoce bylo bývalé Československo potravinově soběstačné ve všech komoditách. Stát však zemědělce dotoval formou takzvané záporné daně z obratu. Šlo jen o jiný název pro dotace. Ústřední plánovací komise však dotace nepřidělovala jen za to, že družstvo mělo pozemky, jako je tomu dnes. Záporná daň z obratu fungovala tak, že čím více toho družstvo nebo státní statek vyprodukovali, tím více dostali přidáno. Dnešní systém dotací na hektar, vyplácený Evropskou unií, ve východní Evropě je skutečná zvrhlost. Ekonomická logika vede majitele k tomu, aby se za účelem zisku snažili minimalizovat náklady. Na místa Čechů nastupují Ukrajinci a místo brambor a ostatní zeleniny, která je náročná na lidskou práci, je na polích čím dál více řepky nebo také jen tráva, kterou tisíce kamionů vozí ve formě balíků sena ke spálení do teplárny v Linci. Na pultech obchodů pak vidíme okurky z Holandska, rajčata ze Španělska, brambory z Egypta. Období mezi lety 1990 až 2004 lze u nás z ekonomického hlediska označit jako genocidu zemědělců. Vlády zrušily zápornou daň z obratu, aniž ji nahradili jakoukoliv jinou formou zemědělských dotací. Současně otevřeli potravinový trh dovozům zemědělských komodit jak z Afriky a Jižní Ameriky, tak i ze zemí, kde je zemědělství dotováno. Při privatizaci byly navíc maloobchodní prodejny prodány buď přímo nadnárodním korporacím, nebo k nim zamířili oklikou přes přeprodej privatizátorům. Výsledek byl pro naše zemědělství zničující. Po vstupu České republiky do Evropské unie v roce 2004 naši zemědělci evropské dotace dostali, jenže jen ty na hektar a už ne na produkci, jako je pobírají ti v západní Evropě. Celkem asi 1/4 ve srovnání se zemědělci ve Francii, Německu nebo Belgii a Holandsku. Převaha dovozu nad vlastní produkcí zůstala zachována. Přesněji řečeno, v posledních letech začala opět růst. Evropská unie jako celek totiž otevírá unijní trh větším dovozům z Afriky a Jižní Ameriky. Zemědělské podniky po celé Evropě kvůli tomu zápasí s čím dál většími potížemi. Na chvíli pomohly různé dotace, které kompenzovaly výpadky příjmů. Ty však pomohou tak přežít majitelům polí, ale nikoli zaměstnancům. Domácí ovoce a zelenina je nahrazována dovozem. Domácí lidé jsou tak nahrazováni dovozem. Levné pracovní síly ze zahraničí. Každému, kdo umí uvažovat v národohospodářských souvislostech, muselo být už dávno jasné, že tato politika je extrémně nebezpečná, že jednoho dne přijde nějaký mezinárodní problém, který znemožní dovoz levných česačů z Ukrajiny nebo dovoz levného ovoce z Afriky a bude problém. Letos udeřila pandemie COVID-19. Zemědělci čelí zmaru na polích. Spotřebitelé vidí následky na raketově rostoucích cenách potravin
v obchodech. Letos je rok pravdy o nebezpečí, které nám přináší globalizace. Vážení a milí posluchači, a to je poslední věta z druhého příspěvku a zároveň konec politického kolotoče doktora Ivana Davida. Ze studia Kladno se s váma loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů.